Třetí gól, který dal Lukáš Masopust, tak před ním vlastně boxoval Matěj Kovář balón nad sebe. Těžko říct, proč to udělal. Ondro, vidíš v tom jednoznačnou chybu gólmana, že to celé vlastně způsobil, že by ta branka nepadla? Mě dohoda s tím obráncem tam. Já tamhle sedím mimochodem. Tam jsi seděl. V každém záběru na gól jsem bohužel i já tamhle. No. Jo, a když takhle vyboxoval, tak se schytal za hlavu. To já už jsem se za nic nechytal. No, tak tam vidíš, jak oni vlastně problém Sparty je hlava, že jo? Úplně největší, nadevším dlouhodobě. A to vidíš, že on prostě za normálních okolností, i za tohohle stavu, kdyby aspoň hráli s někým jiným a tak to čapí do teplejch a hnáže, běží a háže to hned dopředu. Když si nevěří, tak a je to v prdeli, tak by to vyboxoval za sebe, že jo? Když by trochu nad tím přemýšlel. Ale je v takovém stavu, podle mě už ten druhý gól, co jsem tak pročítal, tak ti Spartani nejsou úplně nadšený, jak se skládá k těm tyčím. Nevím, jestli by Šmíca řekl, jako elitní gólman by se toho minimálně dotknul, podle mě. Myslím si, že, ale dejme tomu, ale vidíš, že ti ujíždí vlak, nedaří se ti a ještě uděláš takovou blbost. Jsi mladý kluk, že jo, 5 gólmanů. Nevím, je to, jako všechno je v hlavě a tady to je strašný. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.